učení, páni zkušení. Já rád bych k vám teď podotknul, nikdo z vás nemá tušení, že v válce stojí malý úl. Z něj každé ráno vylétá ta včelka Mája, naše kamarádka včelka Mája. Máme jí co závidět, výšku, z které vidí svět. A o tom vypráví nám potom včelka Mája, malá uličnice včelka Mája. Zdravím vás ve spolek. Těší mě, děti. Jak vidíte, jsem luční koník a jmenuji se Hop. Doufám, že se vám líbím, a jestli ne, musíte si na mě zvyknout. Budeme se spolu často vídat. Přiznám se, že jsem se na vás moc těšil, i když vlastně nevím, co bych vám měl povídat, protože teď se na mé louce nic neděje. Život lučního koníka je někdy pěkná nuda, to mi věřte. Představte si, k jídlu jen samá tráva a k tomu občas pár kytiček, to není moc velká zábava. Co bude dneska? No, zase jenom nuda. Motýlek, no jako každý den. Ale, tam letí včely. Byli sbírat na louce a v lese med? Jsou to pilná stvoření, nestačím se divit. Tady je máme, vracejí se do úlu. Dobrý den, mé dámy. No tohle. Uctivě vás zdravím, taky byste mohli kamarádovi ukápnout trochu medu. To jsou nezdvořačky? I když mají napilno na pozdrav, by odpovědět mohli. To je přece samozřejmě odpovědět sousedovi na pozdrav. Aha. Kde je vlastně můj klobouk? A tamhle dole, hopsa, hopsa. Dělají takový vítr, že mi to odneslo cylindr. Cože? Oni se zase vracejí? Že by se tam nahoře něco stalo? Halo, co pak se děje? To jsem blázen, co asi to poletování znamená. Možná, že se to dneska konečně něco přihodí. Ahoj, Žížo, jdeš na procházku? Na tu se nesmíme zlobit, že neodpověděla. Ona totiž ještě neumí vůbec mluvit. Je jako malé děti, otevře pusu jenom, když chce, aby jí do ní spadlo něco k snědku. Ale já mám nápad, když je kolem úlu dneska tak rušno, skočím se tam radši podívat a podám vám zprávu. Úl je tady kousek za velkou jedlí, hned jsem tam. Hopsa! Hopsa! Hop! A hop! Cože, vy mě nechcete pustit dovnitř? Co pak nevíte, kdo já jsem? Heslo! Bez hesla sem nikdo nesmí! Jak to se mnou mluvíš? Co pak mě nepoznáváš? Učila jsem tě ve škole, seděl jsi v první lavici. Kassandra! Teta Kassandra! Dneska se líhnou včely. Když mě nepustíte dovnitř, tak se včelí novorozeňata zadusí. Tak si toho nemrozmyslete! Prosím vás, uklidněte se, teto Kassandro. My vás chápeme, ale musíte taky chápat vy nás. My máme taky svoje nařízení. Tak takovéhle řečičky si nech. Přece musíš poznat, kdy nařízení přestává platit a musí se udělat výjimka. Nevěděli jsme, že je to tak nutné. Tak pustíte mě dovnitř? Ale ano, jistě jděte dál, prosím, teto. Tak, tady jsem. Už jsem si myslela, že přijdu pozdě. Ne, čekáme na tebe. Každou chvilku to začne. No, pojďte na pomoc. Začalo to rychle. Pojďte. No, pojď ven. Tak. A tady zůstaňte pěkně v jedné řadě stát.
taky ven. No, pojď ven, pojď ven. Všichni zůstaňte pěkně vzadu. No, pojď. A já nemůžu vylézt ven? No co si tady počnu? Slyšíš? To je jistě Mája. Zkusím se aspoň otočit. Je tady někdo? Ano, jsme tady. Pojď ven. Opustila ses, ty jediná nám tu chybíš, Májo. A jaká Mája? Kdo je to Mája? Já, že jsem Mája. A proč pak mi tak říkáte? No, vlastně to žádný zvláštní důvod nemá, ale každý se přece musí nějak jmenovat. A tak? A jak se jmenuješ ty? Já jsem teta Kassandra a než vyrosteš, budu se o tebe starat. Pojď ven, Májo. Strašně ráda, všechno mě tu tlačí. Ale to je tvoje vina. Ostatní včelky už jsou dávno venku, proč ses nevylíhla dřív, zlato? Měla jsem moc krásný sen. Ale nepovídej, včelkám se přece nic nezdá. Těm malinkatým se zdá, náhodou to bylo moc veselé. Tak co teto, mám se skočit nebo mě odtud sundáte sami? Ne, počkej tam, já tě snesu, Májo. Ty jsi moc hodná, teta. Hopla, a už jsi na zemi. Tak, tady je úplně jiný život a proto se musíš hodně učit. Kam to letí, teto? Slétávají se do roje, Májo. Jo, žádný roj nevidím, kde je. Teprve se do něho slétávají. Tomu nerozumím. To je pro tebe ještě moc těžké. Napřed se musíš naučit jednodušší věci. Aha. A proč se slétávají, teto? Protože my včely to tak děláme od nepaměti. A proč to my včely děláme? Tak mi to vysvětli, já bych to chtěla moc vědět, teto. No. Jak se mám něco naučit, když mi nikdo nic nevysvětlí? Nebuď netrpělivá, Májo. Všechno se dovíš, ale pěkně po pořádku. Pojď, teď musíme za ostatními. A proč stavějí nové plástve? V těch plástvích jsou, jak vidíš, takové buňky. A do těch buňek včelky uloží vajíčka. A proč je uloží do buněk? Vajíčka tam spějí jako v kolébce a za pár týdnů se z nich vylíhnou takové malé včelky, jako si teď ty. A já jsem byla taky vajíčko, teto. Ovšem. Vidíš, jak opatrně tam vajíčka pokládají? A pak přijde jiná včelka a pěkně zalepí buňku voskem. Tohle jsou včely dělnice. Ty pracují jenom v úlu. Stavějí plástve a starají se o vajíčka. Mají pořád plno práce, protože včelí královna naklade každý den spousty vajíček. Už si nevzpomínáš, jaké to bylo, když jsi byla vajíčko a spala si v buňce, viď? Kam zas ta nezbytnice uletěla? To je tíha. Už jsme tady. Májo, co tam děláš? Vidíš, teto, já už taky umím ukládat vajíčka. Ale do každé buňky patří jenom jedno vajíčko. A proč? Když se vylíhnou a budou tam dvě, tak si spolu aspoň můžou hrát. Budou tam mít pěknou zábavu, víš? Ale Májo, včely přece nepřicházejí na svět proto, aby se bavili, ale aby pilně pracovali. V životě jsem takovou včelku jako si ty neviděla. Ty máš opravdu strašně podivné nápady. Ale stejně si myslím, že by měla být v jedné buňce dvě vajíčka. Co svět světem stojí, dělá se to takhle a je to tak nejlepší. Pojď, pojď. A proč je to tak nejlepší? Měly by se dělat velké buňky navíc vajíček. Nezdržuj pořád, Májo. Tady to nádherně voní. Ta sladká vůně. Takhle voní med, Májo, a to je velká pochoutka. Thank you.
přece jít zvednout. Tahle práce není zatím pro tebe. Teto, to je všechno plné medu? Ano, ano, tady se ukládá med na zimu. Majo, okamžitě toho nech, včely nemlsají. To je dobrůdka, tyto Kassandro. Ty jsi ale vážně zlobidlo? To byl zase bláznivý nápad. Med je dobrý, ale strašně lepý. Nemůžu. Pojď, musíme jít do školy. Mám pro vás překvapení. Zítra nebo pozítří už vyletíte na první výlet a uvidíte modré nebe. Teto Kassandro, prosím tě, řekni mi, co je to modré nebe. Počkej, Majo, až dostaneš povolení k výletu, potom ti to vysvětlím. Ale nemyslete si, že tam venku nehrozí žádné nebezpečí, proto také žádná malá včelka nesmí vyletět z úlu sama, slyšíš? Venku číhá na včely dokonce spousta nebezpečí a proto si o nich dneska povíme. Prosím, já už to všechno znám, teto Kassandro, já už jsem dvakrát propad. Pak taky víš, Vilíku, že tohle je náš největší nepřítel sršeň. Sršni jsou 10krát větší než my, dejte si na ně pozor. Ale ne, nebojte se, nechtěla jsem vás polékat. Hezky se zase posaďte. Tady u nás v úlu žádní sršni nejsou. Naše stráže je sem nepustí. Budeme pokračovat. Na tomhle obrázku vidíte žábu. Žába má dlouhý a lepkavý jazyk a proto nikdy nelétejte těsně nad vodou. Mohla by vás do něj chytit a to by byl váš konec. Nebojte se, žádný strach, sem k nám se žába nedostane. Prosím, znamená to snad, že nikdy nesmíme létat nad vodou, kde žijou žáby? Ano, Vilíku, pamatuj si to. Tobě říkají Vilík? Ano, já jsem Vilík. A jak to, že už to všechno znáš? Aby ne, vždyť jsem přece dvakrát propad. A já jsem Mája. Možná, že jsi o mě slyšel. Jo, ale samé špatné věci. Tetu Kassandru z tvých otázek bolí obě uši. Musíte se naučit rozeznávat věci pěkné a příjemné od nepříjemných a nebezpečných. Když venku prší, není to moc příjemné, to se okamžitě vraťte do úlu nebo se schovejte pod listy. Co udělá například dneska, když venku prší a je bouřka hodná včelka? Jestli pak to víš, Vilíku? Ano, zůstane prosím v úlu. A co by se stalo včelce, kdyby neposlechla a vyletěla ven? Ale Majo, vždyť jsem to právě vysvětlil. Co pak se děje? Zůstaňte všichni na svých místech, hned sem zpátky a buďte tu hodné. Co se děje? Při bouřce se nesmí nic otvírat, aby nám sem nenapršelo. Je, Majo, nikam nechoď, zůstaň tady. Já se jen kouknu na chvilku ven. Počkej, Majo, nikam nechoď. Slyšíš, Majo, nikam nechoď, máme zůstat v úlu. Au. Co se tu hádáte? Nechme to! Nezlobte! Ten list patří přece na stůl. Tak dost! Kde se tu vzala ta váza? Ticho! Přestaňte! Někdo jde! Co se to tu děje? No tak už nepláč, to zase přejde. No. A vy ostatní buďte ticho. Vilíku, ty jsi tady nejstarší, postarej se o pořádek. Ticho! Slyšeli jste, teď se dá váš učitel. Musíte dělat, co vám já poručím. Nebojte se, tenhle není opravdový, vždyť je to jenom obrázek, už jste ho viděli předtím. A když jsem teď váš učitel, ukážu vám něco jiného. Prosím, tohle je pavouk. Celý den spřádá sítě a chytá do nich všechno živé, proto je pro nás nebezpečný. Já už jsem jednou na výletě kolem pavouka letěl a viděl jsem, jak hraje na housle. Nevěřím ti, vymyslel jsi to. Když nevěříš, tak nevěř.
A tohle je, prosím, tulipán. Tohle, že je tulipán, nevěříme ti, Vilíku. No, to je toho, splet jsem se. Pozor, aby nezlobili. Neřekla jsem vám, že máte zůstat na svých místech? Dobře, Vilíku, ale teď si zas pěkně sedni. Májo, jestli pak víš, co je na tomhle obrázku. Kde pak je Mája? Ví někdo, kam se poděla Mája? Viděl ji někdo odcházet? Prosím, já ji viděl. Letěla z úlu pryč. Letěla ven, protože si chtěla prohlídnout bouřku, této Kassandro. Já už nevím, co si s tou nezbednicí počít. Ještě tak, aby se jí tam venku něco stalo. Takhle se mi ten svět docela líbí. Přestalo pršet, kytičky voní a nebo je modré. Je, a toho veselého chlapíka taky už znám. Vždy, když slunce září, žít je úžasné, zázračné, báječné. Zpívat, hopsat, tancovat je nádherné. Rád je každý na světě. Zpívej, tancuj, toč se v kole sem a tam, tam a sem, sem a tam. Každý, kdo máš hudbu rád, teď chvátej k nám, já ti solo zahrát dám. Dobrý den, smím prosit milostivá? La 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 la. Nesmíš zůstat stát, ať si star či mlád. Smát se, zpívat, tak život musíš brát. Zpívej, tancuj, toč se v kole sem a tam, tam a sem, sem a tam. Každý, kdo máš hudbu rád, teď chvátej k nám, já ti solo zahrát dám. La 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 la. A teď ty. Výborně, výborně. La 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 la. La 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 la. Zpívej, tancuj, toč se v kole tam a sem, sem a tam. Ať se z toho točí hlava nám i vám, vám i nám. Já teď sám s úctou poroučím se vám. Výborně, výborně! Májo, Májo! Májo, kde jen může být? Májo, ozvi se! Kde jsi? To jsem já, tvoje učitelka.
jste ta Kassandra? A víš to docela určitě? Docela určitě, viděl jsem to na vlastní oči. Hledám tě, mám u tebe strach. Jestli hledáte tu nesvědenou holku, co nás tu před chvílí málem porazila, tak ta se škrábe tamhle nahoru. Možná, že se tam udusí. Proč by se dusila? Co to zas vyvádíš, Májo? Zasloužila bys na pláca. Pojď ven. To jste vidět, to Kassandro. Tak a teď už toho mám právě dost, protože jsi neposlušná a nedáš si říct, půjdeš okamžitě spát. Já se nechce. Žádné odmlouvání. Neudělala jsem přece nic špatného, chtěla jsem si jen prohlídnout svět. Hezky se vyspi a zítra snad budeš hodnější. Dobrou noc, tyto Kassandro. Ale za chvilku se přijdu podívat, jestli už spíš. Teta se zlobí. Asi jsem neměla jít bez dovolení z úlu. Ale proč? Chtěla jsem vědět, jak to vypadá venku. A co je na tom? Ale příště si dám lepší pozor, aby mě přitom nikdo nenachytal. No jasně, dám si pozor.